tak je to tak trošku výzva a pan Kraus je milý pán, tak proč ne? Předpokládám, že něco o mé profesi, možná i o bulváru, v němž pracuju, nevím, nechám se překvapit. Ne, to jste mi zaskočil. Ne, neměla, to bych zdržovala, ne. Docela jo, tak nejsem, všichni mi říkali, nebuď nervózní. A pak mi říkali, alej bacha, aby si tě nedal. Ale já nejsem nervózní a vždycky jako ten rozhovor a jakákoliv jako talk show, tak je o tom, kdo se ptá a ten, kdo odpovídá a je to společná práce. Je to vlastně jako ne duel, ale jakýsi jako duet, lidi tančí spolu, tak metaforicky řečeno. Tak ne, nejsem nervózní, nebojím se a těším se.